další postava, kterou vám chceme představit v cyklu plzeňských osobností, je plzeňský rodák, který dosáhl světové proslulosti. Ačkoliv se narodil v Plzni už před 66 lety, nejsou na něm roky vůbec znát. Vítám tě v Plzni, Urbínku. Díky. Jestli pak víš, proč jsme tě pozvali? No asi, že proto, že si chceme připomenout nedožité sté narozeniny zakladatele našeho divadla, profesora Josefa Skupy, a tak asi proto, že chcete, abych něco prozradil na našeho řídu, vidíte. Přesně tak. A také ještě něco víc. Říká se o tobě, že máš víc otců, než bývá zvykem. No, tak to je taky pravda. Já bych vám je zkusil vypočítat. Tak mým prvním otcem byl, a řekl bych vlastně spíš takovým porodním dětkem, můj otec stvořitel Gustav Nosek, což byl spolupracovník a řezbář profesora Skupy. Potom jsem měl otce živitele, to byl sám Josef Skupa. Potom otce vychovatele, to je můj vlastnoruční rodič otecko. No a na výslovné přání Josefa Skupy jsme potom s taťuldou adoptovali jako dalšího otce Miloše Kiršnera. No a ten si zase určil dalšího našeho otce Martina Kláska. No a koho ten nám vybere, to je prostě ještě ve hvězdách. A teď bych se ráda zeptala. Na našeho řídu, jo? Tak víte co? To se ho můžete zeptat sama. U toho já být nemusím. Pane kolego Šulci, buďte tak laskav, pojďme na kakao. Tak jdem, Urmínku, pojď. Vítám vás v Plzni, pane Kiršnere. Vás a vaše divadlo známe díky pravidelným hostovačkám v Plzni dobře, ale zjistila jsem, že vás osud zavál do Plzně už v dětství. No tak on sem osud zavál spíše mého tatínka a maminku a já byl jenom taková přidružená záležitost. Já jsem tady totiž chodil do školy. Dokonce jsem tady chodil dlouho do školy. Skoro půl roku. Do čtvrté obecné. Ale zřejmě vás to nepoznamenalo špatnými zážitky, když se tak rád vracíte. Ne, to mě skutečně nepoznamenalo. I když se už tehdy říkalo Černá Plzeň. Takže vaše seznámení s profesorem Skupou se odehrálo už v Praze? Ano, už v Praze. Skupa se vlastně etabloval, abych tak řekl, v Praze v 45. roce. V říjnu se vlastně zahajovalo v našem dnešním sídle, v našem divadle Spejbla Hurvínka v Římské ulici. A já jsem v té době se svým otcem a ještě s několika kolegy pracoval v amatérské scéně na Korábě v Libni. No a tam jednou náš pan profesor zavítal na pozvání mého otce. No a na to mám strašně krásnou vzpomínku, protože to bylo moje takové první setkání, kdy Skupa se souborem zasedl v Hledišti a vyzval mě, abych také něco zahrál a předvedl. No tak já jsem usedl do té vany promluviče a začal jsem hovořit Kašpárka, který se jako loutka objevil na jevišti. No a zaimprovizoval jsem takový, řekl bych, uvítací proslov. No a do toho se chtěl pochlubit ještě jeden kolega svými loutkohereckými ambicemi, tak vpochodoval s loutkou Škrholi, nebo s čím vlastně, už si to ani nepamatuju. No a já jsem byl nucen vlastně sehrát takový dialog a la Spejblovsko-Hurvínkovský. No a když to všechno skončilo a otec se vlastně tak pochlubil hereckými ambicemi svého syna, tak Skupa ke mně přišel a tak mě přátelsky poplácal po zádech a říkal, víš, děláš to moc dobře, já bych ti nejradši to svoje divadlo předal. Jenomže ono už není moje, ono je družstevní. No jenomže to bylo takové určité proroctví, které se skutečně po několika letech naplnilo a už v roce 51. jsem přijímal v ruce, vítězně přijímal dopis, v něm jsem byl přidělen do souboru Josefa Skupy. Ona ta světová popularita Spejbla Hurvínka je téma natolik lákavé, že přeci jenom se k němu vrátím. Na kterém kontinentě jste nebyli? No tak jedině v Austrálii, ale
Byl tam zase člen našeho divadla, čili kdybychom to brali takto, tak i tam jsme poslali jedno chapadílko. Jinak jsme procestovali vlastně 4 kontinenty. A kolika jazyky Hurvínek se Spejblem promluvili vašimi ústy? Spejbl a Hurvínek promluvili a potažmo i tedy jejich ženské protějšky, Mánička a paní Kateřina v interpretaci Heleny Štáchové, v 16 jazycích. V 16 jazycích začínalo to, řekl bych, takovými drobníčkami od 53. roku, kdy jsme jeli do Bukurešti a tam jsme teprve připravovali vlastně takový pořad ve spolupráci s Hanzelkou a Zikmundem. Překládali jsme drobné větičky, rok na to už v Maďarsku to bylo rozšířeno. No a později vlastně dneska hrajeme repertoár, který hrajeme v Praze, hrajeme takto i v zahraničí. To, abyste měli svého soukromého profesora Higginse. No, tak nejen jednoho. Já si myslím, že my musíme mít vždycky takového překladatele, který nejenže zná charaktery a charakteristiku tedy obou figur, zná dokonale tedy i češtinu, ale může tedy opravdu transponovat třeba i ten český humor tak, jak my ho chceme prezentovat. Protože třeba stala se nám taková věc při prvním zájezdu do Japonska, že naše texty překládal vynikající překladatel, Japonec, pan profesor Chino, který má za ženu Češku a má s ní 2 tedy ratolesti. A tento překlad byl natolik literární, že nebyl takový úspěch obecenstva. Až teprve při dalším zájezdu jsme některé dialogy dali znovu přeložit, řekl bych, znalcem obou figur, panem Krouským, naším překladatelem do japonštiny, tak evidentně ten úspěch byl tam, kde jsme si ho představovali. Letos si připomínáme velké výročí z té nedožité narozeniny Josefa Skupy. Ale i vy máte v divadle Spejbla a Hurvínka velké výročí. Už vím, na co narážíte. Ano, já vlastně v tomto roce také prakticky oslavuju 40. výročí od okamžiku, kdy jsem začal tyto titulní figury s profesorem Skupou alternovat. To je 40 let. Takže chtěl bych připomenout, že vlastně od roku 1953, to je rok poté, kdy jsem takto začal, jsem převzal celý dětský repertoár a veškerá představení od toho okamžiku v zahraničí. Když jsem nastoupil do divadla v 51. roce, tak se chystali Skupovy 60. Já jsem přišel v říjnu a v lednu Skupa slavil 60. narozeniny. A jeho spolužák z Umprum k této příležitosti namaloval obraz, oleomalbu, Skupu v takové typické kožené zástěře se Spejblem a Hurvínkem. No a když jsem usedl pod tímto obrazem, čerstvě namalovaným, tak jsem byl o 35 let mladší než pan profesor na obraze. Teď a když teď usedám pod tímto obrazem jako ředitel divadla, tak jsem bohužel už o 5 let starší než Skupa a navíc obě figury také o 9 let hraju déle než sám tvůrce těchto figur. Tak ten čas letí. Ale na Hurvínkovi není znát a mám dojem, že na vaší neutuchající aktivitě se taky nepodepsal. Tak to vidíte, moji milí, takhle to dopadne vždycky. Nejdřív si mě sem pozvou jako plzeňskou osobnost, pak se rozmluví ten rétorik Kirchner a na mě nezůstane ani kousíček místa. Tak mě nezbývá, než se s vámi rozloučit. Mějte se moc a moc hezky, moji milí plzeňáci, plzeňačky a plzeňátka. Ha, ha.